Ondra is our new member. Hey! What's up guys, welcome to another video. Today we are going to play challenge Good or Bad Mystery Boxes. You will be blind. If you choose bad food, you will must eat it. So let's go! Let's go! Let's go! Eric will start. I am hungry. Okay, you can. Tak tuhle. Okay, wait. No. Ne, kámo, co to bude? Open your mouth. Ne, kámo, já už vím, že to bude špatný. No. Second was... Ne, kámo, ne. Very hot. Ještě to zapít se ovou omáčkou. Jaký máš pocit, pání, to? Oh, very hot. Zemjank is next. Come on, Zemjank. Dáme to na stejnou stranu, jelikož on si bude vysačat, co to vyměnil. Hey, you can. I choose. Open your mouth. Kámo, čuchně, to smrdí do píči. Necik is next level, lap, op, ip, nap. Let's go. Tam tu si vezmu. Open your mouth. Shoutout to Adam Paučo, zdravíme tě Adame. Pokud se taky pozdravíme videu, tak lajkujte a dívejte se až do konce. Vždycky bude nějaká otázka, na kterou budu se odpovědět. Sledujte na Instagramu. Pronoobies 555. Točíme. Točíme. Můžeš pozdravit do videa. Jo, pozdravte. Tak čau. Adam is next. Let's go. OK, můžeš. Nice. Mm. Sugar. Okay. Nahaš můžu? Ještě ne. It's much salted. Our fan, content. Zero. Už ze začátku to pálí jak debil. Gain, Eric. No, žer? Žer? Me again. Kej, můžeš? Otevři. A kousa. Onion. Zemjank. Otevři pusu. Enjoy meat. Gousni úplně. Good time. Meanwhile. I was running through the six with my wolf. Oh! Skoro. I still have a hole that I will shoot it. But it's boring for me, so I decided to change position of the ball to make it a little bit easier. Two hours later. Tam tu.
A úplně on má. Papej, papej. Chleba, kůže. Chleba. Let's go, my turn. A na konce. Gute. Let's go. Otevřít co nejvíc hubu. Kousej. Dobrou chuť, vole. A dej si pořád, vole. Těš se. To je pusu? Záchrana před smrťou. No já mu. From the content. Spicy. Smoke. Se nemaj bojím. Můžeš. Dobrý pusu. Nás. Akorát by to nemuselo být prošlý, jako. Krabice. Zrovnou do krabice. Second shout out to Debrus. Zdravíme tě do videa a jestli chcete, dávejte like všechno a sledujte náš Instagram pro noobies. Ty vole, co to je? Tak jo, a zakonce a otevři hubu. Ty jsi mu to stříkové na hadry chudák. Já mám cožíš cukru za sebou. Ještě víc. No rozdělíš se mnou, ale. Já chci taky, vole. Dělej, já chci taky. Já mám slepenou hubu! Jak jsi taky kousek? Víno! Okay, let's go. Můžu. Neboj. Můžu to kombinovat. No a můžeš? A celý pojď. Chutná. Hoštice. Tohle mě dá to let's go! Po mě pokej. Potřebujeme video. Pro content. Něco normálního. A musíš to sněst, jo? No tak to nevím, jo. Otevři co nejvíc pusu. Pojď sem, pojď dopředu. A otevři co nejvíc pusu. Otevři co nejvíc pusu. Zavři. Musíš to spolknout. Spolkni to. Jo, pojď. Ty jsi vole. Posper. Big smoke. Už kombi mě víc jako věci, jo?
Jsi si jistý? Mhm. Nechci to změnit? Nechci. Ne? Jak myslíš, ne? Můžu? Pospík. Oh fuck. Všichni se ticho, tak to je v prdeli. Kde je to v píči? A je. Cítím prášek. Dobře, pusu. Já jsem na medu. Na štěstí, kámo. Hej, hej! Pojď. Čekaj, dobře. Ondra is our new member, so as like a member, he must do special challenge from us. So Ondra, it's yours. Go upside. Teď přijde kuchtík Erik. Hehehe, boj. Dáme tam trošku. Teď si tam dáme speciality. Máme tady specialitku. Pojď, nalej to tam. Bacha, nelej to na mě, hon. Já už mám tu kape, kámo. Stačí. Jste dostali tolik věcí, že se valili ve sněhu. Jelej! Ne. Let's go! Let's go! One, two, three! Jak byl ještě pokus? Citron! To je borec! Jak on zmizel? Tam je. Tam je, stojí!